Pozlovice. Vítejte v Pozlovicích, které se nacházejí asi 15 kilometrů jihovýchodně od Zlína a bezprostředně navazují na Lázně Luhačovice. Zde, v malebném moravském údolí, obklopeném dvěma pohořími, Bílými Karpaty a Vizovickými vrchy, leží toto lázeňské místo. Pozlovice patří do regionu Luhačovské zálesí, který takto vymezil ve 20. století významný rodák z Pozlovic, univerzitní profesor, doktor filozofie Antonín Václavík, národopisec a zakladatel Muzea Luhačovského zálesí. Lázeňská zařízení v Pozlovicích se zaměřují na léčbu nemocí pohybového aparátu, dýchacího ústrojí, onemocnění z poruch látkové výměny, nemoci oběhového a trávícího ústrojí. Léčebné procedury mají rovněž příznivý vliv na rekonvalescenci po onkologických onemocněních. V Pozlovicích a bezprostředním okolí se nachází řada církevních památek. Kostel svatého Martina s farní budovou, pomník, smírčí kříž, zbojníkova mohyla a nebo boží muka při polních cestách. Uklidňujícím dojmem působí významné mariánské poutní místo, Malenisko, s vodním pramenem, které leží na trase naučné stezky báje a pověsti pod Starým Světlovem. Zalesněná krajina i bělokarpatské louky vytvořily podmínky pro jedinečnou květenu. Vizovické vrchy jsou protkány řadou přitažlivých tras pro pěší, ale také hypostezek a v zimě běžeckých stop. Lázeňské místo Pozlovice nabízí návštěvníkům také aktivní odpočinek, a to ve sportovním areálu golf nebo na koupališti Duha s tobogánem a vodními atrakcemi. Nebo se raději vydáte na bruslích k naučnému chodníku Luhačovická přehrada? Příjemné chvíle zažijete též v ekoparku mezi minerálním pramenem Sirčina v obci Podhradí a zříceninou hradu Starý Světlov. Každoročně se v Pozlovicích konají tradiční lidové veselice udržující místní zvyky. Mezinárodní dětský folklorní festival, sezónní církevní slavnosti nebo zimní štěpánský běh. Už víte, do jakých lázní pojedete letos načerpat nové síly a odpočinout si? Zvolte lázeňské místo Pozlovice nejen pro jeho svěží horské ovzduší, ale i pro bohaté kulturní i sportovní vyžití. Spot je spolufinancován Evropskou unií v rámci integrovaného operačního programu.